Vítejte u pořadu popkulturní chvilka poezie. Paul Verlaine, Podzimní píseň, v překladu Františka Hrubína. O podzime, tak dlouze tvé housle lkají, mou dušitou hrou unilou utírají. Dýchaje tíž ze synám, když orloj slyším, vše je to tam, ten žal, co mám, neutěším. I odcházím povětřím zlým, jehož svistem jsem hnán sem a tam, jak byl bych sám suchým listem. Neopakovatelný zážitek přednes Marek Blažíček. Slyšeli jste popkulturní chvilku poezie. Vítáme vás u dalšího vysílání. A jak se jmenujeme? Popkulturní soustavy. Popkulturní chvilka soustavy. Přesně tak. Ahoj Lukine. Ahoj Marku. A dneska se spojili dva pořady do jednoho, abychom krátili čas v éteru. A teďkon už vás přivítáme našimi pravidelnými aktualitami. Chceš začít? Můžeme začít, určitě. Já jsem se chtěl jenom omluvit posluchačům i tobě. Zklamal jsem jako kamarád, jako moderátor, jako popkulturní znalec, neznalec. Zkazil jsem 2 věci. Sirat není černobílý film, což ty si už uvedl na pravou míru v poznámkách. Ale i v minulém mě bolí ještě víc teďkon. Ale i v minulém díle jsem se dopustil chyby, a to sice stran Gilmorových děvčat, protože jsem tam blemcnul, že se v seriálu objevují 2 skutečné postavy a oni se tam skutečné postavy objevují každou chvíli. Já jsem teď no všichni jsou skuteční. Já jsem teď na tebe chvíli konsternovaně hleděl, protože s ní úplně vyrazil, co se najednou děje. Já jsem omluvy za nepřesná vyjádření vzdal už před pár díly, ale můžeme se k nim vrátit. Tak já si je zase budu šetřit na příště a uvidíme po dnešku. Ne, to bylo fatální jenom z mojí strany, já se skutečně omlouvám Kajuse a budu na sebe důslednější a důkladnější. Mezi námi netlačí na tebe nějaké síly, aby ses omluvil? Ne, temné síly, no... Hlavně politické. O tom nemůžu mluvit. Nicméně, tak se omlouvám a děkuji. A teď už můžeme... Komu? Teď už můžeme k aktualitám. Chceš začít? Dobře, tak já začnu. První aktualita je nezvykle ze světa biznisu, ale pozor, je to biznis dost popkulturní. Podle Quartz News a dalších zdrojů má společnost Warner Bros. Discovery několik nabídek od blíže nespecifikovaných zájemců o odkup. Mezi nimi se už dříve objevil, jedno jméno známe, Paramount, což je trochu bizarní, protože Paramount docela nedávno byl naopak málem koupen Warner Bros. Discovery. Prostě to je teď naopak, dějou se to zvláštní věci. Ale proč by nás to mohlo zajímat? Je to, že pod Warner Bros. Discovery patří Warner Bros. A samozřejmě třeba HBO nebo Max nebo HBO Max a další společnosti a možná může hrát nějakou roli to, komu tahle společnost patří, v tom, jaký tvůrčí týmy třeba se vlastně účastní přípravy čeho a jak vůbec vypadá plán a komunikace takovýhodle třeba zrovna jednoho kanálu, jako je Max. Jo, ale těch společností je tam víc, samotný Warner Bros. Že jo, legendární značka, takže bez dalšího doplňování asi jsem zvědavý, jestli se něco změní a uvidíme. Vytřeštil si mi zrak a děkuji za rozšíření biznisových obzorů. Koukám na tebe úplně vytřeně, to jsem nevěděl, že tě to překvapí. Tak jo, tak počkej, předám ti slovo. Tyhle ty odkupy studií jsou skutečně zvláštní věc.
A ohledně zvláštních věcí, já něco vím, minimálně potom, co Netflix zveřejnil podrobnosti ohledně 5. série Stranger Things. No dobře, tak ten pokus o vtip mi moc nevyšel, nicméně už víme, že první 4 epizody 5. řady, která vlastně uzavře události v městečku Hawkins, budou mít na Netflixu premiéru už 26. listopadu. Následující 3 epizody potom uvidíme 25. prosince a na finále, zvané Zpátky v realitě, si počkáme do 31. prosince. Tak a to finále má být skutečně velkolepé. Všichni se dušují, že to bude jako velice emotivní loučení. No a tak nezbývá, než si počkat na loučení se Stranger Things. Já si myslím, že to bude třeba Zpátky v housce. To je třeba, když seš v tom obchoďáku a spadne ti třeba něco z housky, tak si to tam dáš zpátky. Ne, nic, tak to je asi trochu zarob, ale no nic, tak díky. Já se na to asi budu dívat, dokonce mě zklamalo, že můžu plnule navázat. Mm-hmm. Já jsem si totiž myslel, že Stranger Things budou na našich obrazovkách už teď na konci října, ale ne, já jsem to spletl s jiným seriálem, o kterým se tady chci zmínit, protože na konci října dorazí Netflixovský Zaklínač 4. řada, ve které Henryho Cavilla ano, Marek se tady křižuje, už tady slyším křesťanský chorály někde zadu. Henryho Cavilla vystřídal Liam Neeson. Ano. A nevím, jestli se změnilo něco. Liam Neeson? Ne, Liam Hemsworth. Pardon. Pobavila hrozně před Liama Neesona, který se teď objevil v pokračování Bláznivé střely, tak... A říkal, ty máš mouce, já si tě najdu. že by si ta stará kolena s odpuštěním střihnul i Zaklínače, takže jo. No tak to byl nějaký automatismus, jak se řekne Liam, tak já už prostě něco ve mně zakřičí. Neeson. Přesně. Špatně. No nic. Takže ano, Liam Hemsworth tam půjde nově, to je takový ten méně známý z Hemsworthů a uvidíme, jak si poradí, no. Viděl jsi tu ukázku? Promiň, že ti toto vstupuje. Přišla mi úplně nějaká teda upřímně, nebo jestli jsme viděli to samý. Je tam... asi takový první trailer teď, nebo větší trailer. Lawrence Fishburne tam říká, já jsem tady to nejhorší, nebo máme tady mashup, říká se tomu tak? Ne, co to je mashup? No prostě tady vstupuje Matrix do našich světů zase, ale taky nemusíme ho svazovat s jednou rolí, že jo. Ale překvapil mě tam, když jsem se dozvěděl, že bude obsazen Lawrence Fishburne. Já ho taky mám už navždycky zapsaného jako Morfea a když se Keanu Reeves objevil v Johnu Wickovi a v Johnu Wickovi taky hraje Lawrence Fishburne, tak prostě nemůžu se zbavit dojmu, že ty jejich společné interakce Keanu Reevese a Lawrence Fishburna ze sebe prostě jakože to bylo trochu jako stylizovaný do té podobnosti toho Morfea s tím Neem, jo, že tam vnímal jsem tam podobnou energii, ale možná, že když se prostě někde potkají dva stejný lidi, takže to bude mít vždycky v něčem podobnou energii. No, dobře, to nebyl. No ještě jsem vzpomínal, že ty jsi dělal kdysi rozhovor s Anějou Šalotrou, herečkou, co hraje Jennifer. Je to tak. Jsi pořád fanoušek, nebo už ne? Já jsem takhle. Sledoval jsi ten seriál? Sledoval jsem ten seriál, určitě. Jenom abych to doplnil, vlastně ten rozhovor dělal ho kolega, já jsem tam u něj byl, ale vím, že jsem ti o tom vyprávěl, že jsem jí tam viděl. Mimochodem, z toho rozhovoru, vtipná historka, jo, doplním historku z natáčení rozhovoru. Byl tam tehdy její přítel a já jsem vlastně dělal fotky na sociální sítě, bylo to tehdy na prvním pražském Komikonu, kde já jsem tehdy ještě jako redaktor Evropy 2
tak jsem tam dělal vlastně nějaký její fotky na Instagram. A teď mi to tam... Na její Instagram nebo na váš? Na náš, jako na Instagram Evropy 2. No a byl tam její přítel a mě ty fotky prostě nešly, jo. Já jako moc neumím fotit a teďko jako jsem si říkal, ale tak musím to udělat dobře, že jo. A snažil jsem se. No a ten její přítel, když mě tam tak viděl, jak se tam jako pokouším o ten snímek, ne teda filmový, ale fotografický, tak mi vytrhnul ten telefon z ruky, udělal to jednou na šířku, jednou na výšku, ten telefon zamknul a vrazil mi ho do ruky. Finish. Takže jsem ho asi znervózňoval, no. Možná ve mně cítil konkurenci. Třeba to byla jenom ochranka? No, asi na nějaký takový bázi to jako vypadalo, no, že... No, a tak jenom, ano, to takže... jsem utekl od zaklínače. Uvidíme, co uvidíme, jestli bude stát za tahle série. Mimochodem, která vlastně zaklínačovsky pokračuje v takovém rozjetým projektu. Vraťme se zpět k Sapkovskému, protože na konci září zase vyšla v češtině Sapkovského nejnovější kniha Rozcestí krkavců, která se vrací v minulosti k mladšímu Geraltovi. A proto pro fanoušky myslím, že to je nabitej podzim. A když jsem zmiňoval vlastně Stranger Things, tak si dovolím u Stranger Things lehce zůstat, protože vlastně, a teď si nejsem jistý výslovností, ale Sadie Sink, která stvárňuje Maxine ve Stranger Things, tak se objevila na place natáčení nového Spidermana, Spider-Man Brand New Day, což teda bude další, čtvrtý Spider-Man s Tomem Hollandem, když pomineme jeho, to jak se objevuje v různých jako týmovkách a ostatních snímcích z Marvel Cinematic Univerza. No a je tedy jisté, že se tato zrzavá herečka vlastně ve Spider-Manovi objeví, ještě nevíme teda v jaké roli, ty spekulace jsou různé, ale nic konkrétního zatím nevíme, protože jak už je u filmu z Marvel Cinematic Univerza zvykem, tak všechno zůstává v naprosté tajnosti. To já bych se z těch tajemství úplně pomátl, kdybych tam hrál. Na Parnasu padá listí. Wow. To jsem vůbec nechtěl říct. To je prostě fakt. Jestli pak jste poznali naše vodítko, které zaznělo na začátku dílu, na místo našeho běžného povídání o tom, o čem si budeme povídat. No, je to tak. Přichází kruté období, které ještě není mrazivé, ale už je lizavé. Marek, převezme slovo. No, přichází, no. Ne, přichází. To byl takový experiment. Klidně mi ho vrať. Ne, to bylo fakt podlý. Se líbí. Lukáš má dneska hodně postmoderní tendence. Vlastně samovolně z něj vypadne věta. Na Parnasu padá listí, to je prostě fakt, ano. Vážení přátelé, on vám to neřekne, ale on vlastně měl ještě v plánu vám vůbec neříct, o čem my se budeme bavit. Ale respektive vám, takže proto jsem zmínil ty postmoderní tendence okna a teďka na mě takhle hodil slovo. No ne, přichází podzim a to je zkrátka spjaté s tím, že člověk si uvaří čaj nebo kávu. Mladší, starší kakao. Vezme si deku, objedná nebo uvaří si něco dobrého. Možná si napěchuje luluku. Luku? Luluku.
Co jsi myslel ty? No já jsem se bál, že ten člověk by, že v podzim, nebo že na podzim se nějak střílí z luku. Ale lulku, to si určitě napěchujte, Znamenáte vážení. si louku, a napěchuje louku ano. a luk má gauče. Luk má napnutý u gauče. No ne, a prostě podzim tak nějak jako vybízí k tomu dívat se na filmy. Stejně jako to k tomu... Abychom to shrnuli. Podzim je na filmy ideální, stejně jako každé jiné roční období. No, tak to jsme krásně po všechny jsme si to odargumentovali. No ale my jsme dneska chtěli vám tak jako navrhnout, představit naše podzimní favorite filmy. Ano, uchylujeme se tady do sféry takových těch výrazů, co jsou trendy. Takže dneska jsme se chtěli bavit o cozy filmech, o filmech, který i s ohledem na nějaký osobní životy, zkušenosti jsou vlastně jako prostě takovým tím feel good filmem. A už se zase vrátíme, nebo ne, nevrátíme. Podzim movie vibes. Ano, podzim movie vibes, přesně tak. No. A budeme rádi, když nám třeba napíšete, co je ten váš. Bylo to fakt těžký a třeba přijdeme na to, co bylo těžké. No vybrat jeden, je to že? taky. Vybrat jeden. To byl kyták. To byl kyták, co bylo těžký. A třeba přijdeme na to, co tyhle podzimní filmy spojuje. No. Nebo rozděluje. Nebo že spolu nějak nesouvisí, ale ne, tak jako já jsem, nebo na Instagramu člověk může narazit na strašně moc věcí, což jasně, ale narazil jsem dneska na jedné stránce, která se taky zaobírá popkulturou, tak jsem narazil na různý výběr podzimních filmů. Zjistil jsem, že tam ani jeden z našich filmů, o kterých budeme mluvit, tak tam zmíněný není. Je to opravdu jako vysoce subjektivní záležitost. Jakože... No můj myšlenkový pochod byl asi takový, že jsem si tak říkal, jestli sleduju opravdu pravidelně třeba zrovna ten podzim něco, co vůbec, myslím vůbec něco takhle pravidelně sleduju. Pak jsem nějak musel dojít k tomu, že se podívám jen tak pro inspiraci na nějaký žebříčky a protože jsme teď trochu kamarádi, ale asi jenom na chvíli, tak jsem se zeptal ChatGPT, jestli zná nějaký podzimní filmy. Já jsem se lek, že řekneš mě, jakože jsme teď trochu kamarádi, ale asi jenom na chvíli, úplně. Jsem se vystresoval, ale dobře, ChatGPT, promiň. Ne, to ChatGPT to má, u něj to mám nahnutý hodně. Aha, jsi mu nadával? No já jsem není slušnej, ale podle mě nemůže vystát, že jsem člověk. Aha. To je taková moje paranoia. Dobře. Říkala, že u podzimního filmu je nejdůležitější, aby byl melancholický, aby byl prostě... Vlastně ho nenapadlo nic moc lepšího, nechci to křivdit, ale... A ta melancholie je jako na snadě, ale já jsem si pak říkal, že nejlepší jsou filmy, ve kterých ten podzim je jako zachycený. A je to asi zvláštní, ale to v tom mém filmu mám pocit, že je. Protože já jsem si vybral, já nevím, jestli to mám prostě říct, asi jo, já jsem si vybral film, který mě provází tak dlouho a viděl jsem ho tolikrát, že jsem ho musel vidět mnohokrát i na podzim. A to je, dámy a pánové, Pán prstenů, Společenstvo prstenů. Je to prostě asi klišé, je to prostě franšíza, ale je to tak. No. Je to krásný, jakože vlastně Pán prstenů, mě jenom právě by zajímalo, čím ti ten podzim jako evokuje. Jako myslíš, že se tam prostě vlastně, když teda oni se jako rozhodnou, nebo potom, jak se jmenuje, po Frodovi jdou vlastně ty Nazgulové, že jo, a potom se jako řeknou, tak Společenstvo prstenů prostě, hej, brašánci, jdeme prostě do Mordoru a hodíme to tam, tak jako tyhle jako prvotní okamžiky, jako máš za to, že se dějou jako na podzim. Chápu to správně, nebo
jako jde o tu roční dobu, která se vyskytuje v tom filmu, nebo jako jde o nějakou esenci té atmosféry? No, tak a jednak mám pocit, že celý ten příběh těch 3 dílů, těch 3 knih filmů se odehrává za 1 rok. A čili tam i to plynutí je nějak důležitý. Já se přiznám, že tím, jak jsem vlastně jako Tolkiena četl jsem jako kdysi dávno jednu tu knížku a vlastně to vůbec fakt jako nejsem Tolkienovec, tak to plynutí času v jeho díle a vlastně v tady těch filmech je úplně jako třeba u Harryho Pottera, když to teda budu srovnávat, tak vlastně tam je jasný, že to je ohraničený tím školním rokem. Ale tady já vůbec nevím, protože jediný prostě měřítko, jak by se člověk mohl jako orientovat, tak je Gandalf. A to, jak mu šediví vousy. No jo, jenomže z něj se na konci prvního filmu stane Gandalf bílý. Takže prostě tady nějaký jako měřítko z toho, jako, nebo nějaký jako vodítko k tomu, jestli se to děje v průběhu 1 roku, 100 let, 200 let. To je trochu spoiler. A to ve filmu teda jako až ve druhém se dozvíme, že jo, Gandalfově oživení, přivedení zpět ze světa, dejme tomu Majar nebo Valar mezi lidi, ale... No zkrátka jako ta časová linie úplně tam v tom plavu. Takže tě mátlo třeba někdy, že prvně je šedý, pak je bílý, takže to uplynulo třeba 100 let? No jako, ne, dobře, tak to jsem trošku jako chtěl zavtipkovat a nevyšlo mi to, ale jako fakt jsem byl zmatený vlastně z toho, kdy se to jako, ono to vypadá, že to je jako 14 dní, že jo? No ono, takhle, mě častě fakt zajímavý u Tolkiena v těch knihách, protože v různých dodacích, hlavně v dodacích jsou různý letopočty všech možných narození, umrtí, bitev, pádů, říší, jakoby ten svět je hodně zdokumentovaný v číslech a v letech, ve dnech, ale třeba zrovna v tom filmu se nedozvíš asi v tom prvním Společenstvo prstenů, prostě a to je jedno v jaký verzi, jestli je rozšířený nebo klasický, se jako úplně asi nedozvíš, jakože dneska je čtvrtek tolikátýho, i když občas to tam možná zazní. Ale hlavně tam jsou takový ty panoramatický záběry putování, kde ta krajina je jakoby zásadní za mě. Neříkám, že všichni, kdo to koukají, jakoby že mají sledovat počasí, ale to počasí je, nebo to, jak ta krajina působí, třeba v první půlce filmu, je podle mě docela takový podzimní. Tam putujou přes ty hřebeny k hoře, tam už je jako teda sníh, ale to je v horách. Ale jednak, a to je důležitější, mám pocit, že sledování takovýhodle filmu, když už jsme si dali úkol vybrat jeden, je jako podmíněný pro mě tím, že ho znáš fakt dobře. A že ho sleduješ fakt době. A tudíž jako ta známost je v tom pro mě vlastně hodně důležitá. A to byla odpověď na tvoji původní otázku. No už jsme zatím toho podle mě řekli tolik, že už vlastně nevím, jestli dává smysl. No jasně, jo, já si myslím, že to nějakým způsobem chápu. Fascinují mě teda hobitci, že tam chodí bosatí i na podzim, klobouk dolů. Jenom si, vážení posluchači, všimněte, že se to děje dřív, než přišel Wim Hof a zavedl otužování. No, to je... Ale jako vlastně dokážu si představit, i když já nejsem jako takový fanoušek Pána prstenů, ale jako když si představím, že se na ten film dívám, viděl jsem ho jako několikrát, ale že to je takový ten film jako přesně, který tě jako obejme. Což vlastně jako víš, jako že to je ten film, co ti dá tu deku, ne film v tom, deka, ano, přesně tak. Že ti jako, já ti dám deku, ale jako podá je v tom obrovská svornost, potom jakoby mimo filmovým vzepětí léta a s tím přicházejícím, dejme tomu, domnělým, vytouženým klidem, jako je to prostě strašně miloučký film, který je založený na vysoký míře šlechetnosti a srdečnosti a odvahy a přátelství, i když v těch výchozích pramenech, nebo respektive v knihách Tolkienových, tam by se dalo o nějakých charakterových vlastnostech nebo důvodech, proč k ním Tolkien přistupoval a z jaký pozice
mluvit nějak jako kriticky, třeba s ohledem na to, jak jsou různý rasy prezentovaný, z jakých důvodů. Mě tam vždycky jakoby trochu, ale to odbočím od filmu, jako provokovalo, že svým způsobem je vznešenost člověka třeba nějakým způsobem jako daná. Jo, že a je daná třeba rodově, protože ses narodil velkýmu člověku, uděláš velký skutek. A je to takhle prostě třeba v podstatě aristokratický způsob uvažování mně přijde o výjimečnosti lidský. No, tak tam je něco, že ty elfové si nesmí brát tyhle a jakože každej ten, ať už jsou to ty, a teďko, nebo působí to na mě, jo, že jako ty trpaslíci, že jo, drží při sobě, elfové drží při sobě, že jo, ty chudáci, jak se jmenují, ty škaredý. Skřeti, ty zase asi taky se nebudou vyloženě kámošit, že jo, tady s elfama. A že to je takový jako hodně rozkastovaný. To jo, ty si to představíš trochu jako takový Disneyland, mi přijde. No, je to rozkastovaný, to rozhodně, teď se mezi sebou zabíjí. No, dokonce. Ale jako to je ono, že v tom filmu je, jak to známe, je toho málo, ale v těch výchozích materiálech je to hodně složitý, jaký různý druhy elfů přišli odkud, vraždili se navzájem s kým, dostali se v putování tam nebo onam a všechno. A jako není to tak jednolitý, jak to třeba vypadá v tom filmu vlastně. A je to teda vlastně i ten první film se děje v průběhu několika jako let. No já si myslím, jestli teď nemám nějaký, možná se pletu, já jsem měl pocit, že celé to putování do Mordoru a zpět trvá 1 rok. Jo, jasně, Ježíš, to si říkal, ano, jasně, je to 1 rok, jasně. Jo, to si vlastně zmiňoval. No, vidíš, takže ano, tolik jako k mojí neznalosti časového horizontu, ale dává to vlastně nevadí, jako smysl. Dává to smysl. To můj totiž podzimní film. Ty jsi vybral úplně jiný. Já jsem si vybral film, který, totiž Lukin tady zmiňoval, že se to děje v průběhu toho 1 roku. Ale já jsem se tak upnul k tomu oslímu můstku, který já ti jako že ti položím tu otázku. A neděje se to teda v průběhu několika let, abych řekl, i můj film se totiž děje v průběhu několika let. Takže zatímco Lukinova část vlastně trilogie, že ano, tak se odehrává teda celá ta trilogie, nejenom ten vlastně to společenstvo, tak se odehrává v rámci 1 roku, tak můj film, to říkám jako kdyby ho natočil, že jo, ale film teda Agněšky Holland, Úplné zatmění, se odehrává v průběhu několika let. Ta časová narace je tam vlastně, skáčeme, začínáme vlastně na sklonku života Paula Verlaina, zvaného familiárně Frlén, od kterého jsme slyšeli také vlastně úvodní báseň a Paul Verlaine, teď budu mít tendenci mu říkat Frlén, vzpomíná na své eskapády s Arturem Rimbaudem. No, takže to je úplné zatmění. Já jsem si ho... No ne, tak jenom ty to chceš asi sám říct, viď? No, ale proč prostě prokletí básnici takovýhle, dejme tomu, jsou... Tak podzimní věc. Jako trochu mi to kontrastuje s tím, jak jsem říkal, že je to miloučký, ten můj výběr. Ano. Že to chceš prostě že tě to obejme. Krásný, ano. Ale možná bych si měl představit, že si představíš v tom filmu nějaký hezký emoce, který v něm jakoby aplikuješ. Jo, prožiješ. Ale teda jako vlastně já jsem si vybral kontrastně ne snímek, který je jako vlastně jsem šel proti naší úvodní definici, ale on objímá v tom, že drásá zkrátka, jo, je to jako přístup k tomu podzimu, který je zachycený třeba v té básni, kterou jsme recitovali, no, kterou jsem recitoval na začátku, ale vlastně v nějakým způsobem je to taky, jo, jako vřelý, teďkom prostě je tam vykreslený vztah těch dvou mužů,
který jednoho z nich teda stvárňuje Leonardo DiCaprio a jenom vlastně ten film byl natočen nebo byl zveřejněn v roce 1995, což byl ještě vlastně 2 roky, pokud se nepletu, tak předtím, než se objevil Titanic. To znamená, že Leonardo DiCaprio byl mladičký a ještě neměl tak jako takovou popularitu. Bylo to i vlastně před snímkem Romeo a Julie, že jo, kde vlastně taky vystupuje Leonardo DiCaprio jako hodně mladý. No a tady nám stvárňuje Artura Rambouda. No a i vlastně v tom jeho vztahu Rambouda s Verlainem je cosi jako hřejivýho a zároveň tam ale několikrát nahlížíme krajinu, kterou jako já s čistým svědomím asi mohu nazvat podzimní. Jeho krajina, která vlastně je... promiň. Ne, klidně pokračuj, já mám jenom otázku, když tak. No, potom. Určitě. Čím se tahle krajina liší od krajin jiných ročních období? Tyhle rozdrásanosti vlastně, nebo možná tě to jako nesouhlasíš, jo? Ale... Jako proč já bych si tipnul jako ten vlastně to zasazení, jo? Jako je... Nebo takhle, koukáš na to na podzim, nebo v tom vidíš podzim? Oboje. Už celý jejich život byl vlastně už takový podzim. Je to vlastně, ale já si jako myslím, že mi to jako implikovala i ta Verlainova báseň a že vlastně jako on, když se řekne právě Verlaine, nebo asi i Rimbaud, tak člověk jako nějak k tomu podzimu má, já tam mám jako tendenci mentálně směřovat. Asi jo. Já bych jako taky směřoval hlavně k nějakému chladu. No. Jo, to už je takový jako klišé asociace, ale asi bych si neřekl, ten žár by tam taky byl samozřejmě představitelný. Tak teď nevím. Jo, ale zase říkám, je to určitě jako ovlivněný tím, že člověk zná právě tu podzimní píseň od Verlaina a vlastně i tohle toto nějakým způsobem ovlivňuje. A když se zkrátka na ten film koukám, tak zároveň tam vidím podzim a ve mně samotným se taky nějakým způsobem odehrává podzim. Nesnad podzim života, to je dejme tomu nějaký žár, ale je to taková jako takže dobře. Podzimní emoce. Abychom si to teda ujasnili, takže tenhle snímek si pouštíš, když se chceš cítit dobře. Jo, mám ho moc rád, no. Ale říkám, je to jako, není to ten film, který by byl jako hřejivý, ale mě je z něj nějakým způsobem jako dobře, nějakým způsobem mnou jako pohne a není to jako pohnutí, který by mi bylo nepříjemný, naopak je to vlastně jako pro mě nějakým způsobem jako hřejivý, protože i když tam člověk jako zaslechne takový věci, jako že láska neexistuje a láska je vlastně bezvýchodná a vlastně veškerá láska je jako nějak jako podmiňovaná jistým sobectvím, tak vlastně si jako říkám, že to je jako takový stejně jako hřejivý, že jo, protože vlastně byl to nějaký vztah dvou lidí, teda jenom abych jako doplnil, tak vlastně ten film Agněšky Holland, tak se ten film byl natočený na základě divadelní hry Christophera Hamptona Úplné zatmění. Ta hra se dočkala mnoha adaptací a vlastně i tohohle z toho filmového, nebo i tohoto filmového zpracování. A myslím si, že v sobě prostě nějakou esenci podzimu má, Však já... je to jenom zajímavý, jak se ty filmy bijou a tak někdo zase bude mít, Já jsem k tomu přistoupil trošku prokletě, trošku jako jsem narušil tu, asi to stereotypní vidění komfy snímku, Jinak jako, souhlasím. Chápu, jsi takový pick me divák. Ano. Hele, jenom, když ještě to pinknu vlastně k tomu Pánovi prstenů, zajímá mě jedna věc, a i když jsme vlastně Pána prstenů, už jako jsme se k němu dostali v minulých dílech, co je vůbec tvoje nejoblíbenější postava vlastně ze Společenstva prstenů? Tak to já nevím, hele. Ne?
Nemáš tam nějakýho favorita? Ale je fakt, že v dětství jsem strašně zbožňoval výběr číslo 2 podle, nebo jinak to řeknu, jsem jednu postavu měl hrozně rád a když jsem později zjišťoval, kdo v kinech nejvíc fandil komu, když to tady bylo v kinech poprvé, což já jsem ještě nezažil, tak, abych se toho zúčastnil, tak jsem zjistil, že všem se hodně líbil jako Legolas, nebo že údajně to genderově bylo tak, že jako měl hodně ženských srdcí Legolas a Aragorn jako až na druhém místě. Údajně. Ale ti kluci chtěli být jako Aragorn. To je asi ten převládající narrativ. A ten byl můj hrdina vždycky. Takže Aragorn. Ale je to přesně příklad toho Tolkienovský postavy, která se rodí prostě s tím cílem, posláním, vznešeností, která je daná jakoby geneticky vlastně a nebo geneticky, to asi úplně nesedí do Tolkienova světa, ale jako nějakým způsobem předávání vznešenosti z otce na syna a tak dále. No ale ten Aragorn má v sobě, ne? Něco, že jde jako proti tomu, že jo? Tak on vlastně v tomhle filmu, jestli si to jako vybavuju a chápu to správně, tak on je tam jako ten chodec, že jo? Ten člověk v té kápi. On má vlastně víc identit. A zrovna u něj je to docela dobře viditelný, protože v prvním díle přesně je, dejme tomu, taky rozervaný, ale jenom vnějškově, ale vnitřně vlastně taky. Vnitřně taky, jo. On je jako vlastně totální Arthur Rimbaud. Tohle spojuje Pána prstenů a úplné zatmění. Ve druhém díle se zvedá a ve třetím, dejme tomu, je králem, že ano. Už tak nějak jako na různých úrovních. Tam zpívá tu písničku. Na konci, ale on zpívá hodně písniček v knize třeba a ve filmu podle mě jenom na tom vlastně konci. Nevím, kolik zpívá písniček. Já si myslím, že nebo nejsem si jistý. Mám takový pocit, že minimálně jednu předtím ještě zpívá v prvním díle v rozšířený edici. Máš pravdu, tam taky něco BK, ale to teda jenom vlastně, promiň, já jsem chtěl mít nemístnou vsuvku o tom, že mě vždycky trošku jako nějak mě jako vnitřně štvalo to jeho právě to zpívání na tom konci, na toho třetího dílu, víš, že jako vlastně musím se na to asi podívat, že to ke mně nějak jako emočně nedotýkalo. Jakože tě to už přešlo třeba jako zpívání na konci Disney filmu, když princezna ještě zaspívá poslední písničku. Jo. A teďkom vlastně, že ono to má takový ten nádech, že se tam teda jako ale on reálně kluky něco zpívá, že jo, jakoby, já nevím co, ale to má nějaký slova a význam, ne? Typnul bych si, že to je i v té knize, ale jistý si nejsem. Asi jo. Přiznám se, že tam jako moje znalost Pána prstenů nesahá, ale trošku mě to vždycky jako vlastně drásalo. A tebe nedojímá, jak ve třetím díle říká, vy se neklaňte. Já se přiznám, že jako já mu víc fandím v tom prvním dílu, že mně se jako líbí jako ten noční chodec. Bílý chodec. Jenom chodec. Je to jenom chodec. Jenom chodec, kapitán hraničářů, ale to tam moc neřeší v tom filmu. Jo. Tak jenom chodec. A vlastně já jsem teda ten film jsem viděl jako hodně, jako malej. Třeba na 2 věžích jsem byl i v kině, teda to si pamatuju, že mě tam sestra tehdy vzala. Ale nebylo to s dubbingem, takže jsem v tom kině byl úplně ztracený. Ale už tehdy jsem jako Aragornovi fandil. Ale potom v tom třetím díle jako ten král a hodně jako nažehlený teď s tou korunou. A to bylo až na konci, ne? Posledních pár minut, ne? Nebo... Přišlo tam k tomu celou dobu nějak jako směřoval, ne? Že takový jako hrozně vyklidněnej. Ale takže ale Aragorn je tvoje jako nejoblíbenější postava. No a ještě... nechme to takhle. A co? Ty chceš říct Gluma, viď? Já jsem to věděl. Já jsem věděl, že to je Glum. Ale prosím tě, protože v tom prvním díle má skvělou roli, tam se mu zalesknou oči. A jo. A hele, to jsi ale přinutil udělat jednu věc. Když se na to podíváme teda prismatem toho, že jde o film, tak Rimbaud nebo Verlaine?
Rambo, jakože i v tom filmu Vždycky Benjamínek. No a vlastně on je ten božský rošťák, že jo, ale takhle, ten Verlaine v tom filmu je vykreslený skutečně jako zoufalá postava, jo, jako vlastně on se tam jako plouží, jak jsem říkal, jo, ten film začíná na sklonku jeho života, kdy tam za něm přijde ta Rambodova sestra a prosí ho, aby zajistil vlastně stažení výtisků právě Rambodových veršů z oběhu. On jí slibuje teda to a tam začíná to jeho vzpomínání, ale už tam popí ten absint a je notně zdravotně pochroumaný. A já si taky myslím, že to úplné zatmění v sobě jako spojuje vlastně, teď jsem to chtěl pojmout tak jako vlastně elementárně, jo, ale jakože ten Verlaine tam v tom filmu stojí před tou volbou, jestli si teda vybrat tu skutečnou lásku, můžeme říct to jaro, jo, nebo zvolit pragmaticky tu svou ženu, tu zimu. Tu ženu, která je jako taková jako chladná, jo, takže vlastně tam můžeme vidět i nějaký jako sporně, ne dobře, to už vidím hodně metaforicky, ale kdybychom to tam chtěli vidět, tak si myslím, že to je určitě jako možný, ale že je tam důležitý tenhle ten jako vnitřní konflikt, jo, té postavy, kterou jako vnímám, no a on to moc nezvládne, že jo, protože si vlastně nikoho pořádně nevybere. No, takže i proto vždycky Rambo. OK, tak bychom vám doporučili, abyste se zamysleli nad svým výběrem a užijte si ho, až abyste se na něj podívali. No. A užijte si ho, až si ho budete pouštět a dejte nám vědět, jaký to bylo. Lukáši, můžu se tě ještě zeptat na jednu věc, lifestyleovou. Já bych se tě zeptal, co je tvůj nejoblíbenější jako co si rád dáváš k filmu, jako za jídlo? Kdyby jsi měl jako vybrat takovou jako víš... Cokoliv je po ruce, tak třeba dortík nebo fuet. Dobře. Takže si dejte k tomu třeba fuet. Počkej, teď to řekněme i ty. No, tak já jsem asi fanda pici, jakože já jsem v tomhletom jako klasik, že si myslím, že k filmu, i když jako člověk nepohrdne čímkoliv, ale kdybych si měl vybrat takovou jako podzimní food věc k filmu, tak si asi vyberu pizzu. Co je taková podzimní pizza? Třeba ne s ananasem, ale s řepou. No tak to bych si zrovna nedal. To radši zvolíme ten fuet. Ale no, tak dejte si k tomu něco dobrýho a zachumlejte se a užijte si svůj podzimní film. Přesně tak. Až se zase uslyšíme, tak to už bude i po Zaklínači dokonce. A sledujte nás na Instagramu a moc vám děkujeme, že to děláte. A jestli to neděláte, tak to udělejte. A děkujeme moc Magenta Experience za poskytnutí prostor a budeme rádi za lajky, komentáře, sdílení a prostě všechno. Že jo? Přesně. A děkujeme. Děkujeme a zkuste taky zpomalit, jako my. Ahoj. Ahoj.